Stalo se to. Těmito slovy mi včera Zdeněk oznámil, že došlo k odkladu Cyberpunku 2077, což je zpráva, kterou jsem skutečně nečekal. A protože se nejedná jen tak o ledajakou zprávu, rozhodli jsme se, že si ji rozebereme pořádně dopodrobna ve speciálním videu. Já možná na odlehčenou trochu ještě jenom tou větu jsem skutečně pronesl takhle, jak Jirka říká, stalo se to někde u záchodu nebo něco takového, čekal jsem na Jirku a zrovna jsem to viděl na Twitteru. To tím samozřejmě myslím oficiální prohlášení společnosti CD Projekt Red, objevilo se to na Twitteru, klasicky v takový ty jejich žlutý grafice a ta informace byla celkem přímočaře napsaná, bez nějakých jako vytáček nebo nějakých prostě zakroucených slovíček, zkrátka dobře, máme pro vás informaci, která se týká vydání Cyberpunku 2077. Datum, který jsme vám slíbili, 16. dubna, nebudeme schopni splnit a datum tedy posouváme. Ty důvody, které vývojáři hnedka takhle v tomhle tweetu zveřejnili, tak se v podstatě týkají jenom dokončení té hry. V zásadě vyžádání si nějakého extra času navíc na to, aby mohli vychytat nějaký glitche, nějaký bugy, aby mohli tu hru líp otestovat. A zároveň vlastně řekli, že už v zásadě nic nevyvíjí, že ta hra je hotová, dá se projít od začátku do konce, je kompletní, ale aby byla opravdu jako tím úspěchem, aby byla tou korunovací téhle generace, jak to ostatně i oni nazvali v tom tweetu, takže zkrátka potřebuje trochu času navíc. Je na tom zajímavý, že se nejedná o jediný velký odklad z posledních dnů, týdnů a měsíců a konec konců i ta zpráva a ty důvody a ten způsob, kterým tuhle tu informaci vývojáři tlumočí, je velice podobný jako v případě her Avengers, respektive Marvel's Avengers a Final Fantasy 7 Remake. To jsou hned dva další tituly, které byly v nedávné době odložené, v tomhle případě od jednoho vydavatele společnosti Square Enix, ale pokud se týká toho překvapení samotného, toho šoku, který ta zpráva možná vyvolala, ne nutně u všech negativního, protože někdo vnímá odklad jako pojistku, že se té hře budou vývojáři věnovat do poslední chvíle, tak tam nacházím jinou paralelu a jiný srovnání. A to je odklad Last of Us Part 2, ke kterému taky došlo velice nečekaně a vlastně velice krátce po té, co vývojáři ze studia Naughty Dog stanovili to přesný datum vydání a podobně tomu hráči vlastně nechtěli uvěřit, že poté, co došlo k tomu zveřejnění toho fixního termínu a autoři mluvili poměrně sebevědomě o tom, že je to termín, přes který nejede vlak, tak k tomu odkladu došlo. Tady, ne, že bychom neměli nějaký precedens z minulosti, došlo ku příkladu k odkladu Zaklínače trojky, taky se odkládal ještě na poslední chvíli, dá se říct, o 3 měsíce. Nicméně asi všichni doufali v to, že tento halo, který okolo toho projektu vzniklo, ta show na E3, ta okolnost, za který bylo to datum zveřejněný, že to je teda skutečně fixní termín a těmhle těm úvahám asi nahrává to, že většina lidí a hráčů předpokládá, že se ty firmy budou chtít vyhnout té konkurenci, kterou na podzim a v zimě už můžou představovat konzole nové generace. Já jsem se v souvislosti s tímhle tím oznámením na Twitteru ještě pohroužil rychle na stránky přímo CD Projektu, téhle společnosti, do té sekce, kde jsou zveřejňovaný, ze zákona zveřejňovaný všechny ty přepisy různých rozhovorů s investorama, nějaký finanční výsledky a tak dále. A tam samozřejmě tahle informace taky je. Je to záznam telefonního rozhovoru právě s nějakou skupinou těch investorů. A tam se rozebíralo mnohem víc témat, než se rozebíralo na Twitteru. Rozebíralo se tam ještě věci, ke kterým se dostaneme zakrátko, jako je třeba multiplayer nebo nějaký vydání na nových konzolích, ale řešil se tam ten samotný odklad a musím říct, že teda ty investoři, samozřejmě těžko se to pozná z toho textu, já jsem teda neposlouchal ten polský telefonát, ale četl jsem pouze ten text, je tam vidět, že byli trochu rozčarovaný nebo minimálně překvapený tou informací podobně jako my hráči. A v zásadě vývojáři se tam oháněli jenom kolem toho, co už tady víceméně padlo, že tu hru potřebují prostě líp nějak otestovat, dotáhnout nějaký detaily. A zazněly tam ale zajímavé věci, třeba například to, že došlo k skutečně potvrzení, že se v týmu crunchuje v tuhle chvíli, jo? Že tam opravdu dochází k nějakým přesčasům, je to tam řečeno ve dvou větách, ano, je to jako politováníhodná situace, ale prostě nemůžeme jinak, takže ano, bohužel se crunchuje. A pak se tam vlastně znova rozebírá, co teda všechno na té hře je ještě špatně a srovnává se to i s tím posunem, tebou zmíněným posunem Zaklínače před vydáním. A tam zase výváři odmítají, že by to bylo podobné, že tady prej mají jako víc zkušenosti, že opravdu ta hra je hotová. Zatímco u toho Zaklínače ještě dodělávali nějaké jako věci, takže tady opravdu potřebují jenom dotáhnout ty chyby, které by tam potenciálně mohly být. Paradoxně, ale tenhle ten odklad je delší, myslím, než byl ten poslední odklad toho Zaklínače ještě o nějaký ten měsíc. Zajímavý je to i z toho důvodu, že jsme se bavili o tom, jaký blázni
uvozovkách jsou ve Square Enix, když Final Fantasy 7 Remake posunují o měsíc a naspou ho do dubnového termínu, kde už v tu chvíli právě Cyberpunk seděl a sedí tam třeba i remake Resident Evil 3, je otázkou, jestli měli v minulosti takový náznaky. No a když se bavíme v obecní rovině ještě o těch společnostech, které něco odkládali a u kterých potenciálně hrozí, že najednou ten jejich titul spadne do toho velmi exponovaného zimního a předvánočního termínu, o kterém si myslím, že se právě v souvislosti s těma dalšíma tématama ještě v tomto videu bavit budeme, protože i tohle CD Projekt losuje, tak je tady Ubisoft, že jo, který sice z jiných důvodů, ale naráz odložil loni tři projekty, ano. Watch Dogs Legion, Gods and Monsters a Rainbow Six Quarantine, hry, které v podstatě taky, nebo jejichž vydání mělo být na spadnutí a momentálně ani nemají stanovený ani vlastně přibližný datum vydání a my víme, že mají být někdy v tom okně, který ale končí až někdy na jaře příštího roku. A není to přitom jediný titul, který v rámci Ubisoftu se chystá a nic moc o něm nevíme. Podobný případ je Skull and Bones, ty sice nebyly oficiálně oznamený v rámci této vlny, ale je to hra, která byla opakovaně odložená předtím. A u těchto těch projektů, které ještě primárně mířili na ty současné konzole, kromě toho samozřejmě na PCčko, a já nepochybuji o tom, že nic nebrání tomu, aby vyšly současně i na ty další, nebo byly přesměrovaný. Je to přece jenom takový zvláštní, protože jsou to projekty, které jsou dlouhý léta ve vývoji, byly na něco dimenzovaný a teďka už se spousta lidí ptá na to, jako udělají tu parádu, bude to ta koruna, o který mluví právě vývojáři, jako završí to na plný čáře ten úspěch vývojářů na té současné generaci, když už všichni budou pošilhávat po něčem dalším? Je to otázka. Každopádně na ten duben, respektive na ten březen až duben, tam pořád je dostatek titulů. Já jsem se takhle tady vypsal nějaký, který samozřejmě nepatří úplně těm třeba největším, i když i takový tam jsou, ale i nějaký další a pořád to okno mezi skutečně 11. březnem a 10. dubnem je poměrně plný, takže z toho víceméně ten Cyberpunk vypadnul. Mezi 11. březnem a 10. dubnem jde Ori, Animal Crossing, New Horizon, samozřejmě Doom Eternal, Persona 5 Royal, Resident Evil 3, samozřejmě se mluví o Half-Lifeu, Alex, takže i jakoby bez účasti Cyberpunku pořád zůstává tato jako jarní vlna poměrně silná. Ale pořád mám z té sezóny pocit, že logicky, tak jak byl je ovlivněná skutečností, že na konci ty konzole mají přijít tohohle toho roku, takže se vlastně ten začátek toho roku, ta jeho první poletí ještě oslabuje. A to jsem třeba s tím původně nepočítal. Jo, já souhlasím, určitě ten přechod blíž k vydání k těm novým konzolím, tak je glosovaný taky v tom přepisu toho telefonátu, té konference. Vývojáři obhajují nebo říkají, že v podstatě v herním trhu neexistuje žádný bezpečný místo, kdy prostě vydat tu videohru, kdy se nedostat do střetu s nějakou konkurencí. Tady se samozřejmě zmiňuje logicky tím Marvel's Avengers, ale taky i další tituly, případně příchod už těch nových konzolí. A tím se vlastně asi pomalu dostáváme k těm dalším tématům, který Jasně. se rozebírá. Ono je zajímavé, že doslova říkají, že nemají pocit, že by byl ten nový termín pro ně čímkoliv méně výhodný nebo nebezpečnější, než byl ten původní termín, což působí skoro jako nějaké zavírání očí, ale možná s tím spíš se snaží vyjádřit určitou sebejistotu nebo sebedůvěru, že Cyberpunk prostě si stejně tak může dovolit vstoupit na trh těsně před novýma konzolema nebo současně s nima jako na jaře. Ale jak říkáš, pojďme se teda pustit do těch dalších věcí, které právě definují tu jejich neobavu z toho souboje s tím next genem a tím se plynule dostáváme k další potenciální otázce, která se ostatně objevila v nejrůznějších komentářích lidí pod tímto tím oznámením a sice jestli to teda nenaznačuje nějaký cross-gen vydání, tedy debut Cyberpunku i na těch nových konzolích. Ale tomu zatím nic nenasvědčuje, protože samotní vývojáři říkají, že v tuhle chvíli to neplánují. Nevylučují, že v budoucnu by se tak stát mohlo. Ostatně ještě před několika měsíci se v médiích objevaly titulky, které spíš naznačovaly, že CD Projekt bude mít v budoucnu zájem tenhle ten projekt svůj dostat i na novou generaci PlayStationu a Xboxu. Ale teďka celkem jasně řekli, hele, jako tohle zatím nehledejte, momentálně ne, že neděláme pro nový konzole Cyberpunk, ale ani ho momentálně neplánujeme. Oni v podstatě říkají, že skutečně tou prioritou zůstává ta současná generace konzolí. Nevím, jestli to jenom třeba nechtěli říct právě proto, že ještě stále nemůžou mluvit o hrách pro nový konzole nebo o nových konzolích. Já si myslím, že to byla taková ne jako snad šílenost, že by to nevydali na nový konzole, ale prostě je to zkrátka něco, co ti asi ty vývojáři řeknou v tuhle chvíli. Prostě jako teď úplně nás nezajímají nový konzole, my prostě potřebujeme tu hru prodat v to datum, kdy se to vydá. Takže logicky si myslím, že jako mluví o tomhle. Mluví i o budoucnosti, o těch nějakých dalších projektech, tam to padne, čím se dostáváme k tomu dalšímu tématu, který se rozebírá v souvislosti s odkladem vydání Cyberpunku, a to je ten multiplayer, o kterém jsme se tady už v nějakých souvislostech bavili, že by měl být třeba nějakým způsobem spoplatněný, ale ještě výváři nevědějí, jakým způsobem spoplatněný, nebo že nad tím přemýšlej, ale hlavně tady se konečně začalo mluvit teda o tom, že to je ta velká tříáčková další hra,
kterou v CD Projektu tvoří. Mm-hmm. Cyberpunk Multiplayer má být kódový označení v tuhle chvíli, takže ta hra může se jmenovat nějak jinak. A je to prostě něco, co plánujou. Nicméně to neplánujou dřív než někdy na rok 2021 s přelom, ale spíš rok 2022. Prostě něco, co je skutečně ještě poměrně daleko a není nikde indikováno nebo vyjádřeno, v jakém stavu ten multiplayer je, ale umím si představit, že jako v nějaký super pokročilý fázi určitě v tuhle chvíli není. Ale je tam i naznačeno, že ten aktuální odklad, byť toho singlu, se samozřejmě podepíše i na to budoucnosti tohoto toho dalšího projektu, že nemůžou momentálně vrhnout všechny síly prostě do toho multiplayeru, ale potěšeno mě ta informace, že se jedná o tedy tříáckovou záležitost. Ne vždycky se o tom projektu, ať už teď nebo v minulosti, mluví jako o samostatné hře, ale mluví se o ní jako o té další věci, o další jako dalším projektu, na kterém pracujeme, takže pořád je tu určitá možnost, že to bude něco, co bude zakomponovaný i do Cyberpunku 2077, ale to vlastně pro mě teďka není důležitý ani jako tato informace, aby byla odhalená, abych ji znal, mnohem víc mě hřeje to vědomí, že multiplayer, když už se do něj výváři pouští, není nějaký jenom přílepek, něco, co by stálo na vedlejší koleji, ale ať už to bude samostatný release, ať už to vyjde na tuhle platformu nebo onu, nebo to bude mod, něco, co bude zařazený prostřednictvím DLCčka do jiný existující hry, takže to je něco, co chápu autoři a celý ten tým jako prostě plnohodnotnou záležitost, který se věnujou. Hmm. Máš tam ještě nějaký témata, jako ve smyslu toho, co by ještě mělo tady padnout a zasnít v tomhle videu? Myslím, že jsem vyčerpal tu faktografickou část svojí a zároveň, že jsem řekl všechno to, co jsem chtěl říct na konto toho, že mě trochu mrzí, že tu sezónu poznamenává tedy nejen ten očekávaný příchod konzolí, na který se samozřejmě těšíme, ale i ty odklady. Odklady her samozřejmě k hernímu průmyslu od nepaměti patří. Možná to teďka působí jako větší šok právě z toho důvodu, že se tady bavíme o hrách, které měly korunovat tu aktuální generaci, které měly ty poslední, u kterých člověk očekává, že prostě výváři se pokusí dotlačit na trh a vydavatele v co možná nejvýhodnějším termínu a že už jsme s těma odkladama víceméně nepočítali, že člověk to bral tak jako, že no jasně, tak to je ta poslední velká várka těch velkých titulů, tady už si nikdo ten odklad nemůže dovolit, protože podzim bude patřit novým konzolím, ale jak vidíme, prostě když si to ty hry žádají nebo výváři z jiného důvodu uznají, že je to zapotřebí, tak k tomu odkladu prostě dojde. Bez ohledu na to, že najednou se bude mluvit i o nových systémech. Dobrá, tak jestli dovolíš, tak já bych to naše povídání takhle při pátečním ránu završil japonským citátem, nebo citátem z Japonska od Shigeru Miyamota, který říká, že z odložené hry se může stát dobrá, z uspěchaná hra, ale vždycky zůstane špatná. Takže tolik tomu, snad se to projeví kladně na tom, jak bude Cyberpunk vypadat. No a jak výváři říkají, budou nás údajně v nadcházejících týdnech a měsících spravovat o tom, jaký je stav vývoje téhle hry a neodmítli v tom přepisu té konference i to, že tam navštíví ty velké konference, jako je E3 a Gamescom, ačkoliv ještě nezveřejnili žádný svoje plány, co tam přesně budou mít, ale údajně tam budou. Tak snad se dozvíme v červnu zase něco víc. Díky za pozornost a brzy na viděnou u nějakého dalšího videa.